A tak přátelé, v tomto videu vám ukážu, jak správně obchodovat podle mých signálů, abyste dosahovali stabilního zisku. Všechny potřebné materiály a odkazy jsem nechal pod tímto videem, takže nezapomeňte se připojit k VIP kanálu. Takže co dělat, když už jste v VIP kanálu, dostáváte oznámení o tom, že za několik minut se objeví signálek. Připravte si svůj zůstatek, všimněte si, že na každou transakci používáme ne více než 2% z celkové výše zůstatku. Počkejte 2 až 3 minuty, než nahraju hotový signál do kanálu. Pokud analytici zadali signál, bude vypadat takto: měnový pár euro USD směr nahoru nebo dolů a čas 5 minut. Pak bot odešle skupině zprávu, zda byl signál úspěšně získán nebo ne. Co děláme dál? Otevřeme svou obchodní platformu. V hlavním menu vlevo najděte rozvoj měnových párů. Je to tady vlevo. V hledání zadejte EUR USDT a vyberte tento pár. Je to skvělá měna a já s ní často obchoduju, protože je to samotná měna euro a dolar. Nastavíme ne více než 2% z našeho zůstatku a stiskneme tlačítko nahoru nebo dolů podle signálu. Nyní čekáme 5 minut, dokud se obchod nedokončí. Pokud signál úspěšně zpracovával, můj bot okamžitě pošle zprávu do skupiny, že obchod skončil v zisku. To je zatím vše. Přátelé, pokud jste s námi, určitě se připojte k VIP kanálu, abyste nepropásli výhodné signály. Nezapomeňte vložit reakci, napište mi, pokud potřebujete pomoc. Přeji vám všem hezký den, úspěšné obchodování. Uvidíme se v příštím videu.